Místa skutečných vražd. V roce 1981 se ztratil 8letý chlapec. O 7 měsíců později byly nalezeny jeho částečné ostatky 80 kilometrů daleko. Setkání s policií. Takže se vám podařilo určit příčinu smrti? Ne. A s příbuznými obětí. Pokud bychom se dozvěděli pravdu, byla by to aspoň nějaká útěcha. Po stopách vraha. V pátek ve 20:30 na CS Mystery.